Je středa 19. října 2022 a v Písku právě proběhla zajímavá akce zaměřená na zpřítomňování židovských dějin ve veřejném prostoru města. Dnes jsme se tu sešli, abychom položili dalších 13 hlavních kostek o velikosti 10×10 cm, které mají úctit památku písecký holokaust. Studenti tří píseckých středních škol, zemědělky, průmyslovky a gymnázia, během minulého školního roku pracovali na vzdělávacím projektu, v jehož rámci bádali o dějinách čtyř židovských rodin z Písku. Pracovali s archiváliemi, se svědectvím pamětníků a právě dnes tento projekt vyvrcholil slavnostní instalací kamenů zmizelých na čtyřech místech v prostoru města Písku. Kameny zmizelých jsou malé kostičky o rozměru 10×10 cm, které připomínají oběti holokaustu. Dnes jsme jich v Písku umístili 13. Už v roce 2019 zde bylo položeno 9 kamenů. Sešli jsme se ve 12 hodin v pravé poledne před domem číslo popisné 180 na Velkém náměstí, kde byly položeny první kameny připomínající rodinu Frankových. Příběh této rodiny zpracovali studenti střední průmyslové školy. Na instalaci dokonce přijeli dvě dcery přeživší Hany Frankové, která jako jediná z této rodiny přežila holokaust. Pak jsme se přesunuli do Hejdukovy ulice, kde před domy číslo popisné 96 a 99 jsme si připomněli rodiny Adlerových a Tausigových. Na těch pracovali studenti zemědělské střední školy a nakonec jsme ukončili instalaci před domem číslo popisné 383 na Žižkově třídě, kde jsme si připomněli s gymnazisty rodinu Vajlový. Byl významný písecký právník a člen právě židovské komunity, narozený v roce 1900. Celou akci doprovázeli studenti přírodní školy Pražského gymnázia, kteří doplnili pouliční program velmi zajímavě, jednak dobovými písničkami, které skládaly děti, židovské děti z Terezína a také jejich poezí. Takže zvu vás do ulic Písku, podívejte se na kameny umístěné v těchto čtyřech místech.